Tak ahoj Šimčo. Ahoj táto. Šimi, my se dneska hlásíme ze začátku naší cesty. A to je kde? Do Dobřichovic. Je to v Dobřichovicích. Šíma tady stojí před tímhle tím nádherným krasavcem. Epe Cargo. My to jenom tadyhle ukážeme, že opravdu stojíme na nádraží v Dobřichovicích. A my teď čekáme na osobáček, který nás odveze kam? Na Hlavák nebo na Masaryč. Ne, on nás odveze na Hlavák, my potom přejdeme na Masaryčku a z té Masaryčky frčíme do Klánovic. Výborně, takže my třeba po cestě ještě něco natočíme. Je to dneska zase takový větrný, ale zatím počasí jinak pěkný. Tak uvidíme, po cestě natočíme něco možná na Hlaváku, něco na Masaryčce a potom hlavně dneska Klánovice. Takže zatím. Čau. No my jsme ještě ani nedošli na nádraží si koupit lístek. A podívejte se, co to tady máme. Pendolino zřejmě do Františkových lázní. Čau. Krásná mávačka i s blikačkama. To teda. No Šimčo, to je teda začátek jako hrom. Jo. Tak my jsme teď dorazili na nádherný hlavní nádraží. A pomalu se musíme vydat na Masaryčku, odkud nám pojede další osobák do těch Klánovic. Zatím tady nic zajímavého nevidím. Třeba kdyby po cestě ještě něco zahlí, tak to natočím. Ale musíme spěchat na tu Masaryčku, aby jsme chytli kolíňáka do Klánovic. Šimčo už tamhle mává, ale tady si asi houkat nebude. Tak my jsme teďkon se Šimokem dorazili na krásný Masarykovo nádraží. To, co tady hučí, je tenhle ten nádherný brejlovec, který se asi jmenuje Gordon, nevím. A podstatná je informace ta, Šimčo, že tady vlastně končí nějaký vlaky, který my sledujeme, že jo? Je to tak? Jo, třeba. Ta, jak se tomu říká, osobní vlak z Krámuk na Masaryčku a z Půstí na Masaryčku. Je to tak? Takže ty vlaky, na kterými koukáme v Sedleci, ten Karloupák a Ústečák, ty podle všeho tadyhle končej na některý z týdlanství koleje a potom zase odsaď výjížděj a my na ně v tom Sedleci máváme. Takže to a je takové... A taky tady končí třeba Českobroďáky, který jenom odsaď do Českého Brodu a odsaď do Kolína. Přesně tak. A ten Kolíňák, to je to, na co my teď čekáme. 12.50 by měl mít odjezd, ještě tady není. Takže my si na něj počkáme a potom už hurá směr. Praha Klánovice, du. Výtečný. Tak konečně je to tady, naše místo zaslíbené. Pane Šimčo, kde pak to je? Praha Klánovice. Jsme tady, konečně. Když jsme tady byli naposledy, myslím si, jestli si to správně pamatuju, 3. února. A my k tomu musíme říct, že jsme úplně nečekali jednu věc. My totiž, když jsme začali takhle točit ty vlaky, tak jsme je točili samozřejmě jenom tak jakoby pro sebe. Ale jelikož za určitou dobu se ta paměťová karta na tom mobilu zaplnila, tak ještě někdy loni na podzim začala říkat maminka, viď, vy byste si měli založit YouTubeový kanál a měli byste tam ty videa dávat. A já jsem říkal, prosím tě, neblbni, co bysme tam dělali. No a měsíce s měsícem sešel, YouTubeový kanál tam je a my jsme strašně překvapení z jedné věci, a to je sice ta, že v tuhle chvíli vlastně to poslední video z těch Klánovic, který bylo toho 3. února, vidělo Šimonku kolik lidí? 1 000 celých 3 000 lidí. 1 000 asi 200 nebo 300 lidí, takže nějakých 1 200 1 300 lidí. A to je teda úplně neskutečná věc, o který vůbec nevíme, co si máme myslet, protože všechny ty ostatní videa samozřejmě jsou někde třeba okolo 100, 200, 300.
Ale to video z těch Klánovic vidělo opravdu asi 1200 nebo 1300 lidí už teďkon, což je teda jako věc, která je pro nás, zdá se říct, neuvěřitelná. No a Šimi, tohle video z těchto Klánovic, kolik myslíš, že uvidí lidí? To nevím, asi stejně jako z těch Klánovic. Jako z těch předchozích uvidíme, my to neděláme kvůli tomu, aby jsme měli 1000 lidí nebo 10 lidí. My to děláme kvůli tomu, že nás to prostě baví, že ty vlaky máme rádi a když se na to ještě někdo podívá a zpříjemní mu to chvíle, tak je to úplně to nejlepší, co se může stát. To si myslím. Tak, výtečně, Šimonku. Takže, my jsme přijeli, je zhruba 1:30. Dneska to plánujeme do kolika? Do 8 nebo do 9. No, tak třeba do 8, uvidíme, jak tady vydržíme. Žabka snad je naproti otevřená, takže když budeme mít všechno snědený, tak se tam do ní podíváme. No a teď už jdeme pustit co? Graf. Jdeme pustit graf, aby jsme věděli, co nás čeká. Tušíme, že se na nás řídí Silesia, takže to by mohl být nějaký první nějaký pořádný rychlík, který dneska uvidíme. A už konec žvatlání, ať máme místa na pevný kartě a budeme točit, co nám přijde pod ruku. Takže zatím. Čau. Tak my nezačínáme tou Silesiou, ale Valašákem do Puchova, pěkně rozjetým. Dnešní Vysočina z Brna. My tady máme konečně tu Silesii, na kterou jsme čekali z Varšavy a je to ten pomalovaný Daníček. No je to tady, náš tady známý oblíbený EC-183 Maďar a tentokrát s českým vektorem. Díky, František! Teď se to na nás od té Prahy valí. Máme tady RegioJet do Havířova s tím krásným novým bombardýrem. Teď tady nemáme nic menšího než prvního dnešního Krakonoše z Prahy do Trutnova. Tak máme tady neuvěřitelnou kombinaci. Na Prahu se nám řítí EC-172 Maďar s Matějem. Díky! A z druhé strany naprosto parádní Winterbona pro změnu pouze do Brna. Díky! Klejváku Valašský Express. Teď se tady od Prahy něco žene a my vůbec nevíme, co to je. To bude veliký překvapení. CZ Loco. Takže Slovácký Express z Luhačovic a je to s Běloušem. Přečteme jméno. Bajafuk. Takže pane Šemčo, my tady po té dešťové ložce musíme říct další zajímavost. Zjistili jsme, že České dráhy už mají minimálně 4 bílé vektrony a víme ty jména? Jo, všechny. Možná, že jo, jeden je Kateřina, jeden je Bajafuk, toho jsme právě teď viděli, toho známe i ze Sedlece. Jo. A když jsme se měli, tak jsme na Smíchově viděli, že Slovácký Express jel s dalším Běloušem. A ten se jmenoval možná Hanzalína nebo tak nějak. A v Libni jsme viděli ještě jednoho a ten měl teda nějaký úplně bláznivý jméno, to jsme zapomněli. Takže máme tady 4 kousky a uvidíme, jestli ještě nějakýho Bělouše potkáme dneska. Čau. Aby toho nebylo málo, tak ještě RegioJet do Žiliny. Díky. Díky. 202. Bombardier. No tak teď teda jsme se tady málem roztrhali na kusy. A je tady další Bělouš na Slováckém expresu. Poznáme to jméno. To je ta Hanzalína. Tak
máme tady Vysočinku s nějakým pěkným esíčkem. Jo, to jsme dneska viděli. Pane Šimčo, tohle esíčko podle mě stálo na Smíchově. Někde jsem, nebo na Hlaváku. Někde jsem ho viděl, když jsme jeli sem. Jo. Paráda. Ale pěknou pískačku, tadičku. Vypískal nás nádherně. No a hned je tady kargo. No a teď tady máme nádheru. Na první kolej něco, co vůbec nechápem, co je. A vedle Pendolino Košičan, Supercity 243, Praha Bohumín. Tak to je libovka. Tak to je záběr jako hrom. Musím říct, že tady teď jenom rozdejcháváme to, co jsme před chvílí viděli. Kdybyste někdo věděl, co jsme to vlastně viděli, napište nám to do komentů, protože my vůbec netušíme. A k tomu tady máme Valašáček a do Žiliny. Svitavka do Brna. Jo, máme houkačku. Už Svitava. Konečně. Míčko do Bohumína. Nádhera. A teď už tady na nás sviští Regiojet do Vídně s Vectronem, tak uvidíme, jestli něco předvede. Myslím, že to je ten Vectron, co byl Jo, je to on, ten, co jel z Budapešti. A z ničeho nic, jeden metrancovej Vectron. Zahoukej nám. Díkes. Tak máme Metropolitana. Konečně s tím zátopkem. Takže vy nebo na Dográcu. Pěkně.